Nazdar lidi, já jsem Roman Štec, jsem právě na akci, která se jmenuje Nejkon, v pořadí již třetí. Nacházím se v obchodním centru Letňany v Praze. Nejkon před chvílí právě začal. Momentálně Nejfake v obležení malých dětí, které po něm chtějí autogram, a já se pokusím jednak využít ten čas, než to obležení opadne, abych získal nějaké youtubery k rozhovoru, a pak samozřejmě bych byl rád, kdyby se mi povedlo odchytit i samotného Nejfa. Takže za malou chviličku pokračujeme. A dalšího mladíka, kterého jsem odchytil na akci, která se jmenuje Nejkon s pořadovým číslem 3, jsem potkal poprvé na akci, kterou pořádal Martin Rota, aka Naprosto retardovaný, a ta akce se jmenuje S Martinem do kina. Takže šli jsme do kina na film Čapy. Tam jsme se potkali a dali jsme se do řeči právě okolo YouTube. Takže předávám slovo, aby se nám představil. Tak jo, já zdravím všechny, já jsem Evo Kyborkác, většina z vás je určitě nezná, nevím, kde byste to ode mě pochytili. No a co bych vám asi nic moc o sobě nemohl říct, já vlastně nejsem nějak zajímavá osoba, takže asi zase předám svou zpátky. Dobře, takže nicméně YouTube kanál máš nebo jsi měl? Mám. Otázka je teda, co natáčíš, jaké je to žánr, to zná druh videí? No takže já... No dřív, ještě před pár lety jsem měl jiný kanál, na kterém jsem natáčel ještě pod jiným jménem, a tam jsem natáčel teda herní videa z různých her, co jsem nově koupil, ale nyní mám právě že vlogerský kanál s názvem Fixa Studio 2014, na kterém už pár videí je, ale není jich zatím valně moc. No a myslím, že časem jich bude víc, mám roztočený další série, takže pokud se na to kouká někdo z mých odběratelů, má se určitě na co těšit. To znamená vlogy na nějaká témata? No, vlogy na nějaká témata, to teprve přijde, ale zatím se točí taková speciální série s pár jako lidma, co se snažím sehnat. Určitě bude zajímavý, ale zatím jsou tam nějaký jenom názorový videa, no, lehce a takže, pár s tématem, no. Takže zatím nic moc. Dobře. Říkal jsi teda, že jsi měl jiný kanál, kde jsi vlastně zkoušel, začínal, pak si teda přešel na tohle. Čili minulost známe, co vidíš do budoucna? No tak do budoucna plánuju rozhodně teda na tom novém kanále, na tom Fixa Studiu, roztočit minimálně tady tu sérii, kterou teď jsem začal dělat. No a určitě se bude přidávat další a další, a časem jsem zkusil sehnat ještě nějakého jiného kolegu do party. A co podpora rodiny, přátel? Je tam plná podpora, nebo je to někomu jedno, či dokonce nějaké odmítání? No tak z pohledu přátel, no vzhledem tomu, že přátel zase válně nemám, spíš těch nepřítelů, protože jsem taková charismatická osobnost, tak tam je to buď, že se absolutně o mě nezajímají, nebo někteří jsou víc nakloněni, někteří méně, to tak velice rozdílné u každého. No z pohledu rodiny, rodiče teda tím nějak... Těm je to celkem ukradený, a jak musím říct, teda mám starší sourozence a ty mě docela dost podporujou, že jako ty mě se vším pomáhají. No jako to, že rodiče to nezajímá, tak ono asi, že jo, tam celkem chápu i ten generační rozdíl, že to, co dělají děti, že jo, asi není úplně pro ně. Nicméně důležité je, že tam nejsou ty hejtři, že tam nejsou ty klacky pod náma, protože za takových podmínek tvořit to by určitě jako nebylo ono. By nebylo, no. Takže to ti docela jako... Nemáš to úplně ideální, ale aspoň něco, tak to ti přeju, teda, že to nemáš to nejhorší. Já ti moc děkuji za rozhovor, doufám, že se nevidíme naposledy, a měj se krásně. Ahoj, taky děkuji a taky doufám. Tak jo, čaute. Tak snad se to nějak povede, no. Kdyby to bylo, tak podívám se, jestli stojíme dobře, blíž ke mně pojď. Tak jo. Tak stojíme tak nějak symetricky. Tak já doufám, že se vám rozhovory s YouTubery a s Nejfakem líbily. Věřím, že jste se dozvěděli něco nového, že jste třeba poznali i nové tváře. A děkuji vám za pozornost a těším se na shledanou někdy příště u videa na podobné téma. Na shledanou a mějte se krásně.